Dobrý den. Nedávno přibyla do rodiny aplikací pana Mergáda Chytrá sova, neboli aplikace Data Owl, která využívá statistiky o vašem zboží se sortiment reportu a měření konverzí heuréky i Google Analytics a umožňuje vám na základě těchto informací upravovat inzerci. Díky ní dokážete reagovat na skutečný vývoj trhu. Teď už se ale pojďme podívat, jak přesně aplikace funguje. Data Owl si můžete stejně jako ostatní aplikace zapnout v Mergáda Store. Prvních 10 dní na otestování je pro vás zdarma, poté je aplikace spoplatněna. Po jejím zapnutí zaměřte do libovolného exportu. Na hlavní straně aplikace uvidíte přehled elementů, které je možné ze získaných dat vytvořit. V pravé části tabulky je pak u části z nich možné rozlišit i periodicitu, denní, týdenní či měsíční. Zaškrtnutím jednotlivých položek se elementy propíšou do Mergáda. Po prvním nastavení to může trvat až 24 hodin. Tam s nimi potom ve výběrech a pravidlech můžete standardně pracovat. Při nastavování inzerce se vám bude hodit také informace o hodnotách jednotlivých elementů, které se vám zobrazí při kliknutí na ikonu menu. Pro ukázku práce s Data Owlem se přesuneme do administrace Mergáda a představíme si možná využití. První příklad se bude týkat biddingu. Chceme uspořit peníze za bidding položek, které se v produktovém detailu zobrazí vysoko díky své ceně. Jsou tedy nejhůře na pátém místě a pro jejich zobrazení není nutné klikat na tlačítko Další nabídky obchodů. K tomuto nastavení využijeme element H Price Position 1, který jsme na hlavní straně Data Owlu zaškrtli. Vytvoříme výběr produktů s požadovaným umístěním, tedy do pátého místa. Následně pomocí pravidla nastavíme výběru cenu za proklik. V případě nulového biddingu pro heuréku necháme kolonku prázdnou. Výhodou takto vytvořeného pravidla oproti jiným nastavením pro bidding je jeho flexibilita, kdy automaticky zahrne i nové produkty, které se díky ceně dostanou ve vyhledávání výš, a naopak ty, které výběru nevyhovují, z něj vypadnou. Dalším příkladem je odhalení problémů v inzerci, které byste jinak identifikovali jen obtížně. Třeba situaci, kdy váš produkt patří mezi oblíbené, má vysokou popularitu, ale přesto nemá žádný proklik. Pak je asi něco špatně, možná vám vypadl bidding. Kontrolou takových produktů můžete předejít ztrátám. Začneme tedy zjištěním, jaké je rozložení popularity u produktů z vaší nabídky. V aplikaci klikněte u elementu H popularity na ikonu menu, kde uvidíte, jak populární vaše produkty jsou. Čím větší číslo, tím populárnější. V našem případě mají nejoblíbenější produkty hodnotu 11. Následně tuto hodnotu zadáme do výběru produktů a podle výsledků zkontrolujeme nebo upravíme konkrétní položky. Další tipy pro práci s aplikací Data Owl najdete na blogu Mergáda nebo přímo v nápovědě aplikace. Budeme rádi, když se o vlastní nápady na její využití podělíte i vy.